Ahoj, ahoj. Vítám vám z hry Assassin's Creed Origins. Myslím, že Assassina není třeba představovat. Já jsem si řekl, že vypadá tak nádherně a docela mi přijde hratelný, že si ho nahraju, abych měla co vzpomínat. Dostal jsem ho k nový grafické kartě. Myslím, že to všechno zaplí. Jo, mám to nastavení dobře. Tak jo. Jdeme do toho. Jak vidíte, já už jsem si tady kousíček jako odehrál. Ještě jsem si myslel, že jenom kouknu, uvidím. Ale nakonec mi to přišlo natolik zajímavý, že jsem si řekl, že to musím si projít. A pokusím se v Let's Play nezdržovat úplnýma blbostma, jako. Ale občas se mi stává, že se někde zaseknu, řeším si postavičku a to jsem koukal tady v tomhletom dílu, je co řešit. Moc se mi to líbí. Ale mám odehrát to hodinku a teprve jsem přišel do první vesnice a udělal tam jeden úkol. Vlastně o něm ještě nic nevím. No, určitě necháme intro. Sám jsem na zkoušku, když jsem ho spouštěl, jak vypadá, jak se hraje, tak jsem se ho sám ani nepustil. Ty videa, jako tohle, to jsem takhle, jako ten začátek vždycky, když jsem to přeskakoval, tak mi přišlo takový jako slabší proti té hře, ty, ta hra je prostě boží graficky. Pak mě překvapila hodně. Takový pocit, že mě čeká pár desítek hodin dobrý zábavy. Doufám, že tomu to bude, no, uvidíme. Wow. Slip jsem už dal. Uvidíme, co bude dál. Wow, je se na věc. Kolečkem zaměřím. Wow. Si to vykryje.
dobrý. Krytí to nebylo úplně jasně znát, jakoby, že jsem to vykryl, ale... Vidím, jak to bylo fungovat ve hře, zatím jsem jako s ním neměl problém, no, vidím. Při tom útoku asi se moc nekryju, nevím. No, dobře, jde se na to. Co nás čeká teďka, no? Už dám, ne, sakra. Já ho dám bez toho. Dobře. Fajty nějakým způsobem máme, daný. Krát on u něj utíká. Že je ho těžký pak dát. Shift F, jo. Kořist, tu berem, ty ho tady necháme. Tak jo, kam mám jít? Moment, co je s těžkou palicí? Vše hlavní odlišní události, úkoly, vybavení. Kvalita 6. Velmi silné, pomalé, velmi silné. Co to znamená? Evidentně si to můžu měnit. Takže to nechám asi zatím být takhle, jak to je. Krásně s tím shiftem budu mít trošku problémy, protože ty jsem zvyklý prostě ve všech hrách brát a zrychlovat. Jo, tak tady byla ta šíva, ne? Nebo jak se tomu říká, sejna. Už zase. Až takhle, dobře. To beru. Hezká. A já už zdržuju, protože hledám každou ptákovinu v té hře. To alt skákání taky, jako to je takový nezvyklý, možná se to ještě přebindu, ale člověk nikdy neví, jestli opravdu se mu to hodí. Že přibají uhýbat alt, no to nejsem vůbec zvyklý. Tak tamhle je a tamhle je něco, dobře. Fakt je skvělý, jak to funguje, to sbírání. Se musí nechat. Jakmile to jednou objevím, tak už to furt platí. Stanu se tam.
tohle to se mi na tom líbilo nejvíc. Člověk fakt jako absolutně se dostane úplně všude, kam ho to napadne. Vlastně tady stojím na nějaký hlavě, tedy to vlastně. A slezení dolů, když je tam cesta, není problém. Posrat to člověk může jednoduše jednoduše. Že skočí. Ale skákačky z 20 metrů nebo bůhví kolika. To je prostě blbost. Takže good luck. A vypadá to, že jdeme na fight. Je, kamarád. Jsem chtěl dát velkou s tím FKem a nějak to nevyšlo úplně. Beru. Co automaticky se bere měšec? Neměl žádný gol. Aha, tak to můžu asi až na poslední ránu, ale jako efektní to je. Tak je to nevypadá jako, že to nebuši na hraně grafiku, ale je, tyjo. Zvědavě si budu moc trošinku změnit vhled. Že tím se volá, no? Kvéčky, myslím. Tak pojď. Škoda, že tady není rozlížení, prostě, že bych zmašknul nějaký tlačítko a... Já myslím, že tady je automatická jízda, kterou jsem si teďka nedal. Já se chci podívat. Prostě nádhera, tyhle, nádhera. Stopy v písku jsou a nádherný. Pak je to nabušený. Ale mizí, no. Drobnost. Zkusíme se tam podívat, co tam je rozsvícený. Hurá. Kvalita 7. Co nějaký ty hyeny? Bych si docela zafajtil s těma hyenama. Ty krása, už je to tady. Nevadí. Přesně. To miluju prostě. Tři čtvrtě her nemá šanci člověk, který se dostat jednoduše přes překážku. Prostě je to braný nějak, tím to končí. Já jsem zřejmě asi malinko zahnul jinam. Že on mi ujel. Nevadí. Jdeme se mne. S tím bodem se budu mílet. Nebude.
Který mi krásně drží, dobrý je to. To jsem se nevšiml předtím. Tady normálně nějaký voca nebo váz. Malý moře. Spíš rybník. Pěkně jsem to zmenšoval. Můžu taky? Je, jde to. Jsem zrovna nechtěl, ale... No, chtěl jsem to vyzkoušet. Zajímavé, jestli tady bude taky noc a den. Co, nejradši bych vás sejmul. Prej ne, tak ne. Myslím, že to expa ne, nebo není. Nevím, jak je to tady dělaný upřímně. Vesnička je to hezká. Dromedár. Nebo emblom. Bohuji no. Jo? Sorry. Je pomalej. Tady pěkně spadly tvoje minty, 65. Tak jsem si dal šlifíka. Proč ne? Videa jsou trošku nestabilní, koukám, který mu dal jsou přitom. Malinko se občas jakoby poškudnou. Wow. Tak jdem na to. Já s tím nemám problém. Prej dobrý. Šíp budu mít rád, ale myslím, že jsem někde viděl, že tam nějaký navádění těch šípů ještě přistřelil. Tak jo? Já s tím problém nemám, mám si to neopustit. Watch out! What's that? Who's there? Keep low.
Pojď, hajzlíku. Co automaticky okrát nejde? No, podle mě jsem tam vidět, ale... Jen choďte po jednom a dopadne to dobře. Sorry. Já jsem se ho lek, tyjo. Wow. Krát v reálu ten zobák asi by nebyl moc příjemný. Úkol byl dokončen. Automaticky si zvýšuje poškození a zdraví. Tak co mě nabízíte? Mám rád bonusový.
to se mi taky líbí. Vypadá to, že už mám dokonce i tady sedmičku. Násobič komba. Dobře. To se asi taky bude ještě zlepšovat, jo. No. Dobře. Pořádná výbava. Mám ho? To pole je tady skvělý. To prostě nemá chybu. Tak se práší, ty. Samo sebou bude to jednodušší. Chlape, chlape, ty. Jak je zdatný. Asi tam půjdem pěšky, ne? Mám, že světlo je tady fakt důležitý. To je zase jiná, jo. Není jiná, je zase samá. Asi jsem vlez do něčeho, co nemá smysl. Tady kůže asi ne to. Nenajdu. Jak je tady mapa dělaná? Není to špatný. Ale úkoly trošku jako postrádám. Tak mě tam naviguje. Svítí, svítí. Čekal bych, že mě veme někam, kde tam možný je. Říkal, to jsem slepej, anebo nevidím ten žlutý na té mapě. Jako sorry, ale... Wow, to bude asi zajímavá pyramida. No, tak jsem slepej, hard.
Jo, tak se s ním dá lítat, jo. Já, ještě to má turbo. Vidím. Tak sem chci jít. A jak teďka dál, jako, co s tím? Escape. Ten to vyřešil. Že automatický řízení není. Jenom automatický běh, to stačí. Jeden z pěti. Dva z pěti. Pět z pěti. Hrudní pláty. Štít, nástroj, oblek, zvíře, stabilizační rukavice, hrudní plát. Paráda. Něco se už zadařilo. Dobře. Učíme se pomalu, ale jistě. Tady jsem něco zabil, ne? Ani ne, tady. No, tak uvidíme. Kresty tu jsou. Já vypadá hustý. Je to tady nahoře, jo. A už chci asi moc po něm. To je prostě boží, ty. Co potřebuju, to najdu. Zajímavý. Žebřík použít moc neumí. Aha, já si myslím, že ten úkol je někde nahoře. Wow, s těma úkolama se budu asi trošinku prát. Hodin. Tady si můžu něco vzít určitě. No.
Jenom a pě. Jenom a pě. Jo, tak to budu milovat. Absolutně v klidu. Teď už takovým klidu není. 12 HDR vytížený na maximum. Čtvrtá úroveň, ty, za to bude hodně XP, ty, už to dá. Právě to, že poprvé umřu. Skákej. Tak to nevypadá dobře pro mě. Wow. Ty jo, co jsem červený, ty jo. No. Bude fajn. Tak jsme to. Jo. Úkol je film v tom samém místě, to je v pohodě, ale dostat se tam bude horší. Tak kde ten úkol? Proč sedí tam nějaký otazník ze strany? Ale to za tím palácem, já tam vůbec jezdit nemusím. Trošku se v tom motám. Šikula. Já si říkal druhá úroveň, ale tam čtyřky postavy a to ne, ty jo. Taky že ne, ty jo, prostě jsem byl jinde. Mám přivolat scénu, jo. Thank you.
Skvělé pomoc, přivolejte se. No. No, jsou uvězněný, no, tak nedá se svítit. Ale... To vypínání mapy bych chtěl trošku předělat. Já zkusím. To vypadá, když jako kdyby to tady šlo nějak dolem. To mi nám se reálo, to. Tak jasný to není. Ještě je to asasin, ty nebo který už vykvétal, ty jo. No to jsou ty asasiny fakt super, jako co si mi povídat, ty jo. Ty vole, to si děláš prdel, on fakt může úplně všude, ty jo. Tam je. Dolů. Prej ne, ty jo. Mám plno. To je prostě boží, ty jo. Kde to tělo? Jsem rád, že to mám v češtině, protože bez češtiny asi bych to nedal. Nic vezlím, ale... Vypadáte, že ty už to dám. A jeď. Nemusím být vidět. Vidět, jestli tam někomu něco nelíbilo. Na automatickém řízení nebo jízdě dopředu mám rád to, že mu toho můžu kouřit elektronickou cigaretu. Vypadá to, že 24 hodinový rytmus v té hře bude. A můžu říct, že je nádherný zatím, ty jo. Západ slunce.
Jo, takový pocit tady nedám. Že to musím ještě víc obejít. Ty kráso, dobrý bym byl, dobrý, to se musí nechat. Sluníčko opravdu zapadá, ty, to bude super. To se těším. Jako každý hře bude se frame, ale furt je to hodně na 60, takže jsem spokojený. Chci dohle, že až to zapadne, tak tam bude 200. Ale... No, uvidíme. Asi se tady zkrátíme nějak, nebo už jo, ono je to jenom sem. Jo, tamhle 20 metrů. Ale není 20 metrů, ne? Co další? To víš, že bude, no jo. Dovedna sní vody. Tady jsem něco jako mohl vzít, mi přišlo. Aha, to bylo krátst. S tou krátst tady nevidím rád. No teď si mám vlastně malou pouzičku. Takže zatím ahoj.